No nazdar, vítejte u dalšího dílu Drakensangu a jsme level 6, což víte už z předchozího dílu a po trošku delší době natáčíme Drakensang. A ještě na začátku vám si chci říct, že v mém prvním videu jsem řekl na začátku tak, že čau čau lidi, musím se zvykat na no nazdar, ale je to trochu těžší, když jsem natočil 70 videí, takže čau čau lidi, takže se omlouvám za to, někomu to vadí, někomu ne, někoho to ani nezajímá, nikdo si toho ani nevšiml, a to je fuk, jdeme pařit. Tak, OK. Jsme v Grimfordu a ty vole, načítání je dost, ach jo, to se trošku laguje, počkejte chvilku, no takový, zkusím menší střih, dobrý, tak, no pořád nic, ty vole, tak nevím. OK, ona se to zlepší. OK, tak co to bylo, co jsi vypořil? Začítkem nahoře to je intelekt hustý. A mě zajímá toto, jako znamená. Tak. Hromada těl, tak ji zapálíme. A to? Šestra. Lůze. Čekaj, a kolik utrácí tohle? 700 spotřebová esence. Tak OK, zpálíme hromadu těl a vyjde z ní mrtvola, hustý. To je hovado, já teď nezískal ty vole, já se nevyexpím vůbec kvůli tomuhle dežutovi. Tak pojď, no pojď. Tak ty nechceš, dělej, vyjdi. Uzerant. Tak, dobrý. Jíždo, pardon, já mám zapnou terku, tak to možná slyšíte, počkejte chvilku. Jsem moc omlouvá, jsem zapomněl, že mám za poutelku. Takže se omlouvám fakt, ale to, no tak mě, nechci se strapnit, jo, já mám tady zapojit ten channel, OK, ale co, ještě na to ne, nějaký lidi se na to ještě dívají, třeba i 14-letí, takže jako, co, není to žádný trapas, když se k tomu přiznáte. Tak. Dobrý, jo, ještě chci, jo, konečně dvojka. Hustý, jo, je to ono. Dvojka krutá. Tak. Ty vole. Měl jsem něco prodat. No, teď už to je fuk, ale plný jen za chvilku. Dlouhá je, skapej. Zdechni. Vzdechni. Dobrý. Není na kořená brašna. Co to je? No tak vyhodnu druhý 101. A... Počkej, tohle je lepší. Jo, OK, tak. Co to je?
Toto brašno odměny obsahuje několik mocných esencí. Super. Aha, jo, to vlastně ten úkol proměně, nevím, jak se to vyslovuje. Ale trošku mě štve, že tady nejsou teleporty. Pro toho rytíře řádu draka. Já tomu říkám válečník, protože to je pro mě kratší a lehčí. A myslím, že jsem rytíř řádu draka. Nic. Čau. Říkám čau. Koho to znáš? Já se jim mluv. Jsi tady blábolem sám pro sebe. Zapálíme další hromadu. Asi na tom vozíku už žádný nevylejzej. No to je dobrý, ale abych chtěl vykuchat ještě pár. Co tohle je? Prostě znalosti za monstra úkol je hustý. Aha. Já tohle nemám na svém mágovi, to je dobrý. Tak teďka tady byl zase nějaký bazénant, který si myslí, že mu to tady patří. Tak my ho vykuchneme takhle. Kuch. A je po něm. Dobrý. A teď. Dohaje, ty teleporty se fakt čiknou. No, oni vlastně jsou všude někde, třeba u paromechaniku se jsou. Všude jsou skoky, ale u mága jsou je teleport. Že je takový jedinečný s tímhle kouzlem. Nebo vlastně skokem. Nevím, jak tomu říct. Tak pojď. Pojď. Vylepšený kožený opasek. Vylepšený to se vylepšený, ale místo čeho? Tak. Třeba místo té sekiry, která je úplně slabá? Tak. Takže vylepšený věci jsou hodně dobrý. Aha, já ho ještě nemůžu se vzít ani. Škoda, to je fuk. A co je tohle? Kdyby mě otevřít sud. Aha, to je nějaký vedlejšák, nebo vedle inventáře přibyl nový předmět. Tak, a za co? Okej. Okay. Kde je? Já chci vidět, ok, tak toto vyhodím. Miminko? Gergia Senner, jsem kočena, který nám zvěří té růze odehrávací jako pokud mi spále jsem z ruky. No, takže máme v kapse mimino. To je trošku divný. Ale no, žádná hra není úplně reálná, musí tam být nějaký ty kouzla a takový. Tato hra je úplně nereálná, protože... No tak jsou tam zombíci! Kostlivý psy a takový. Zdechni. Zdechni. Dobrý. Počkej, já nemám žádný prsteny. Jen jeden, tak já bych se ho mohl vzít. A kde je? Kde je? Ty vole? Tvle. Počkej, tak třeba tady si to vyhodím, to je za tři kačky, to je vole. Kde je teda? What the fuck? Ty vole, kam zmizel do háje? Hotovo. Já nechci vidět, co. Babá svéra léčení. Hustý. Takže to, co tohle ukazuje vlastně. Ty. My neviditelný. Do pozice skupiny na červenko. Takže my jsme super bojovníci. My jsme bojovníci, jo. Hej, už mám 311 životů. Když jsem měl 6. level, tak jsem měl 120 něco. Jaj, tak to je dobrý, no.
Ty válečníci jsou hodně vytrvalí, no. No dobrý, davaj. Hodná, ale ty esence si tady schovám, protože... Nevím, asi to je lepší na bose. No, tak. A jdem vyprodat to. Upravujeme si plně ty 7 korun, ty vole, to je drahý tak. Zobrazit a teďkon všechno prodám. To si nechám, boom. Boom. Tak, to. A už máme hned plně volný jenom ťák. Teď bych chtěl, určitě tam byl nějaký dobrý věci, docela. Sex. Pardon, ale... Ježiš, co to je? To je trošku sprostý název, nemyslíte si? Ale jasně, v pohodě. Ovládej se, nejseš žádný pošalec. Možná se, možná jste vy. Nikdo neví. No, to fuk. Dobrý. Tak, no, našel jsem ti syna, ty mi dáš jen 3 temné mince, vole, to bys mi měl dát přímo 100, kamaráde. Ale já budu v pohodě. Až ti dám pěstit, ty buzera. Mě naštalo docela, okej, okay, ale. Čekám pro 70 metrých monster ve Svrtfilské. Vítě už to je jediný úkol. No a mě už je skoro hotovej, no. Ty vole, hej. On je vlastně event, no, já jsem zapomněl, ale pro, tak pro mě 6, to je asi trošku, a už 7. Pro mě 7 už je to trochu blbý, co? Ty vole, co to zase dělám za blbosti? Ježišmarja. Takže, teďkom bychom mohli jít už... Ty vole, to je 9, to je machr. A já bych ho rozdrtil, vole. Kouzelník sválně, kolik má životů, ty vole. Zajímá. Tak to dělajem. Jděte domů. Pojď. No, dobrý, už jen 2. OK. Dobrý, tady jsou další. To je grávno. Já dobrý. Je kouzelný ten se šikne. Jo, aha, on se mi nandal, ty vole, já ho tam hledám jako debil. Aj, ježišmarja. Počkej, takže... Prostě si dodám místo tohohle, počkej, no má jeden slot, ten má taky jeden slot, jedna cený, ne, úplně samý. Úplně je to samý, takže to je jiný. Promusí se závočím Vojtem v Grimfortu? Jasně. Ale já první si oddemknu Kingshit. A tom schválně ty vole, tam bude 100 milionů gólů určitě. Už se těším. Uspěch dosažený město králů, dobrý. Aha, no. Hodně úkolů. To já jich mám víc, to byl vtip. Já už žádný nemám v Kingshitu, já už jsem všechny udělal. Teď tam už jsou jen OPčka, ale ty jsou blbý. A nerad to pak udělal, už jsi samý úkol. Počkej, šeptat tomu hráči. Pustí, ono se to samá to smrdí. Díš. Ne, no, tak to je fuk. Pro ten, jasně, a teď se to tady ohlásí, to už pohleda. D-
Dobrý, nezájem. OK, tak už. Dobrá. Tyvo, já jsem z toho byl tak nadšený, ale mě to moc neutrácí teda. Ne, to jsem nechtěl. Enko? Ne. Esko. No. Bojový skup, který získal máš v levou 9. To, co se smyská vlna, to by se říkal vlastní bojový výkři. Máš ty se budu zlostě a nadděl. Aha, počkej, to, tohle je zlost, aha. OK, výpad mocný. Dračí kůže, hustý. OK, tak jo. Ty vole. Doufám, že natáčím už nějak dlouho, ale... Až to tam dám, tak bych mohl to už skončit, protože to trvá docela dlouho, typu. A nevím. Teď by se mi šeklo, kdybych měl nějaký program, který by mi ukazoval i čas. Šiklo by se, kdybych měl třeba Camtasia Studio, ale koupený. A já si právě že říkám, co bych se měl koupit za ten. Za program, protože oni jsou jako hodně dobrý, třeba Video Studio Corel, nebo Pinnacle Studio, nebo Sony Vegas, potom to Camtasia Studio, ještě hodně jich je, ale už se moc nepamatuju, jsem už starý. Tak jo, pojď informovat a teďkon se uvidíme u dalšího dílu a zdraví nás náš Pindour Angor 28 a čus!